Ahoj, děti! Nacházíme se na straně 11, nadepsané A11 a pokračujeme druhým cvičením. Jaké je zadání? To si přečtěte. Přečti a vyřeš úlohu. Jdeme přečíst zadání slovní úlohy. Franta má 20 korun. Koupí si jedno ořezávátko. Kolik korun mu zůstane, otázka, jak se objeví otázka, hned potrhneme. Je to pro nás důležité. Tak, fajn, máme potrženo, máme přečteno a jdeme řešit. Tak, znova doslovní úlohy pro informace. Franta má 20 korun, takže má 20 korun. Zkontrolujeme, jestli i v peněžence. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a ještě jednou 10, tak to je 20. Je tady také 20 korun. Jo, počkat. 2, 4, 6, 8, 10, 15 a teď ty koruny. 16, 17, 18, 19, také. 10, a 2, 4, 16, 17, 18, jo. jo, všude je 20 korun. A teďka koupí si ořezávátko. Jedno. Takže koupí, budeme odčítat, čili budeme škrtat. A kolik budeme škrtat za jedno ořezávátko? Tady ho mám. 20 minus 8. Tak vy víte už, kolik to je, ale já si pomůžu peněženkou. Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, bez šesti, bez sedmi, bez osmi. Pěkně škrtat odzadu a vidím, že to je 10, 12. Rovná se 12. No a zkontrolujeme to i tady. Takže tady 8. 2, 4, 6, 8. Zůstalo mi 12, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a 2 koruna 12 a tady 8, jak nejjednodušit. 2, 4 a ještě koruny. 5, 6, 7, 8. Vidím jasně, 12 mi také zůstalo. Tak a můžu jít na otázku, kolik korun mu zůstane. Mhm. Uh -huh zůstane mu 12 korun, nebo Frantovi zůstane 12 korun. A to ale to je hodně dlouhé, to možná by se nám sem nevešlo, tak využijeme tu nápovědu, té odpovědi zůstane mu 12 korun. Na začátku věty velké písmeno z. Tak, zůstane z Ta ne, a tu si pěkně po sobě, zůstane, zůstane, tady je kroužek, vidíte ho, tak jsem s ním, zůstane mu, mu, dvanáct, dvanáct, korun, ko, run, tak, Možná, že kdo píše menším písmem, tak k tomu by se sem možná mohlo vejít. Frantovi zůstane 12 korun. Zkuste to. No, takže mám vyřešeno. Mám vyřešeno. Tak jdeme na kontrolu. 20 minus 18 je 12, zůstane mu 12 korun. To tam mám taky tečka na konci. Znázornění. Tady peněženka úplně stejné, a tady oni udělali škrtli 8 jako 5, 2 a 1, jasně, já jsem to udělal jinak, čili i vy můžete mít jiné řešení, no a tady těch 8 poškrtali jako 2, 4, 6 a 7, 8. Zase malinko jiné řešení, ale i to je správné. To nám nabízejí ty měšce. No a teďka opět, tohle bylo společně, takové probrání a teď samostatně do svých sešitů.